Podíváme se na Alinko DJFX 446. Co pak je obsahem této krabičky? Máme tady manuál v angličtině. Baterie. Klips a poutko. Adaptér pro nabíjení, USB mini a nakonec i tu radiostanici. Klips a poutko, baterie, radiostanice. Radiostanice se otevírá, jsou tam zvýrazněné vruby. Tímto způsobem vložení baterie jako do mobilního telefonu. Uzavřeme. A protože se dodává vysílačka s baterií ve vybitém stavu, je potřeba nejprve baterii nabít. Konektor je schovaný pod gumovým krytem. Dáme do zásuvky a nabíjíme. Při nabíjení bliká na displeji symbol nabíjení. Po nabití baterie můžeme stanici zapnout. Na displeji se zobrazí nejprve všechny prvky a potom momentálně navolený kanál. Standardně se vysílačka Alinko DJFX 446 dodává s předprogramovanými 8 kanály PMR. Pokud máte vysílačku předprogramovanou, najdete tam ještě dalších 8 kanálů PMR, celkem tedy 16. Je možné tam doprogramovat ještě frekvence další, a to například frekvence sdíláků na 70 cm. V tomto případě jsou tam naprogramované ty sdíláky 1, 2, 3, 4, 5. A jsme znovu v PMR. Menu pro nastavení dalších funkcí vysílačky spustíte stiskem klávesy F. Zobrazí se vám, co jde. A potom šipkami nahoru dolů si vyberete z menu, co je potřeba. Roger, tón kláves, scrambler, úroveň skvelče, dual watch, při kterém ovšem nefunguje funkce monitor, funkci vox a druh prozvánění. Potvrzuje se stiskem push to talk. Z boku push to talk a klávesa monitor, čili otevření skvělče. Nahoře mezi anténou a hlasitostí je ještě možno připojit sluchátka. Přidržením klávesy F po dobu zhruba 3 vteřin zamknete klávesy. Skenování spustíte přidržením klávesy nahoru nebo dolů. Teď nám jde skenování nahoru. Pokud ho chceme obrátit, stačí stisknout klávesu opačnou a směr skenování se otočí. Stisknutím jakékoliv jiné klávesy se skenování přeruší. Pro porovnání velikosti této stanice jsem zvolil Sennheiser SMR600. Vidíte, že na výšku je stanice o něco menší. Tloušťka podstatně menší, hmotnost, no, lehčí je. Takže to byla stanice Alinko DJFX 446.